Dobrý večer. Já bych si dovolil malou předmluvu. My výtvarní umělci nedisponujeme pouze do 20 budov, ale máme dílo rozsáhlé co do počtu. A tudíž se mi těžko vybíralo, jak si z asi 300 obrazů a 150 soch, které jsem vytvořil, a tak jsem zkrátka vybral několik věcí, abyste si udělali představu o tom, jak jsem kdysi v průběhu asi 25 let, co se tím zabývám, přemýšlel. Takže bychom mohli začít. Tohle je obraz Hlídač, který měl symbolizovat kdysi v roce 86 takovou krajinu bezčasí a nihilismu, v které jsme tady žili. Já jsem v ní žil a tak jsem udělal tohle. Všimněte si těch křivek. Jo, tady tohle je socha podobenství s lebkou. Inspirovala mě Donatellova socha Davida s Goliášem. A myslím si, že k tomu není co v podstatě dodat. Tohle je obraz Strážce. Je to také krajina bez lidí. A byla to taková krajina, kdy ani pohyb nevládl. A ten kopec uprostřed skrývá tajemství. Haf. Tohle se jmenuje Tvor. A ta horní část, ta skrývá v sobě symboliku takové mužské agresivity nebo řekněme bojovnosti, a ta spodní je ten ženský přeobjímající princip. Tohle ten obraz se naopak jmenuje Na dně a je z roku 88 a symbolizoval tehdy můj pocit bytí na dně té naší socialistické mlínice. Tohle je obraz, který chci říct, socha žáby. A ta žába se prostě připravuje svým tajným rituálem na noc plození, kdy ona vlastně bude vytvářet takový vajíčka, který právě i by mohly připomínat, už jsem dál. A tohle je zase obraz, který se jmenuje Hlava, pochodeň a džbán. A jsou to takový vlastně tři předměty, vlevo hlava, vpravo džbán, uprostřed pochodeň. A to světlo, všimněte si, ty studené, tohle to právě je taková instalace z mojí výstavy. Já se snažím, aby ty předměty vytvářely spolu dohromady jakýsi příběh, kdy divák si dodá právě ty mezery mezi těmi jaksi fragmenty toho příběhu, který chybí. Tady například vidíme, no, tak tohle je obraz, který se jmenuje Soutězka. A ten, jak si symbolizuje moji snahu, nebo je doklad mé snahy, jak si přejít k jinému způsobu malby, který jsem posléze zavrh, neboť byl příliš komplikovaný a prohluboval moje deprese. Tady to je v pořádku, to je krátký komentář, to je v podstatě totéž, co jsem se pokusil v té menší formě, ale už bylo po revoluci a mohl jsem se jaksi rozpláznout do většího prostoru. Toto je na Hradě Chebském moje realizace. Tento obraz vznikl podle dojmu, když jsem jel do železáren do Třince realizovat sochu a mezi horami vzadu svítila spalovna Třince. A předjížděl jsem zrovna nákladák s bombama. Tenhle je taková moje anekdota na biblická témata. Je to Adam, který v rychlosti uchopil hada, ještě než stačil přidat Evě to jabko. Takže jabko se nenakouslo, oba se nic nedozvěděli a zůstali slepí a šťastní. Tenhle obraz, ten vyjadřuje takovou tu
symbolickou, ne symbolickou, ale opravdovou lidskou lásku k tomu dívat se zblízka na mrtvého tvora, který je kdysi měl možnost ohrožovat. A teď je mrtvý a ohrožuje je. Tohle je zase moje socha Muž s rybou. A je to jako lovec s úlovkem, ale všimněte si, jak je tam takový zvláštní mezi nimi erotický vztah, který mě zaujal. Tento obraz, rychle to musím stihnout, byl inspirován tímto aforismem od France Kafky. Co znamenají včerejší zjištění dnes? Znamenají totéž, co včera. Jsou pravdivá až na to, že v korytech mezi velkými kameny zákona pomalu zasychá krev. Někdy si pomáhám literaturou. Tak tohle je nesedící Marťan, nebo malý Marťan, říká se mu i plačící Marťan. Na Marzu mu říká jenom obyvatel, ale my mu říkáme Marťan. A on pláče, protože ztratil cestu zpět. No dobrá, nechme to. A teď tohle. To se jmenuje výsadek a jsou to takové zárodky, které byly vypuštěny neznámou civilizací na zatím neobydlenou planetu za účelem, aby se ujmuli, zalidnili jí a jak si jí třeba i zničili. Tak, tohle je případ nepovedené mojí realizace, kdy je to návrh mého pomníku protifašistického odboje na Klárov, ale jak právě tomu dominuje ta přilba toho Wehrmachtu, tak to málem způsobilo infarkt u těch protifašistických bojovníků. A tohle je případ, zdá se, povedené realizace. Je to pomník France Kafky a je povedená, protože mi umožnili ji tam jaksi instalovat. A tohle je teda, mám i hobby, tak tohle je naše skupina Trosketos, já jsem ten vpravo a my zrovna trénujeme na záchodě a trénujeme zhruba tento zvuk.